Strana 42, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak o co tady půjde? Kuchař v jídelně uvařil 347 ovocných knedlíků, kolik porcí jídla připravil a kolik knedlíků zbylo. Takže za A1 porce rovná se 4 knedlíky. Takže jednoduchý zápis 347 jako knedlíků dělil po čtyřech. Takže my to vypočítáme 347 děleno, děleno čtyřmi. Tak, Zaškrtávám první, ale ne, nebudu zaškrtávat, protože tady už vidím, že trojka je menší než čtyři, takže já musím rovno nebo větší. Takže přidám čtyřku. 34 děleno čtyřmi, to se rovná 8 a hnedka zpátky 8x4, 32. A kolik chybí do 34? 2. Tak, dílčí zbytek je menší než dělitel a pokračuji se psáním. 27 děleno čtyřmi, to se rovná 6, jo. 6x4, 24 a do 27 chybí 3. Zbytek 3, mohu to napsat i sem. Zbytek 3 a pro jistotu zkouška správnosti, to znamená odzadu násobím 86 krát 4, pomohu si pravítkem, no ne pomohu, to musí být, ať to trošku k něčemu vypadá. 4 x 6, 24 a 2, 4 krát 8, 32 a 2, 34 a k tomuto číslu připočítáme ty 3, to jsme mohli napsat i vedle sebe, protože 3 plus 4 7 a tady to jenom opisujeme. 347, 347, dívám se na řešení, nic jiného, 86 porcí a ještě 3 knedlíky zbyly. No a tady B a C je vlastně to samé, jenom máte porce po pěti anebo po šesti. Tak si vyberte, chvíli si přerušte video, no a za chvíli vám ukážu řešení. Tak, poctivě vypočítáno. Takže když jste dělali porce po pěti, počítali jste 347 děleno pěti, vyšlo vám 69 porcí a dva knedlíky vám zbyly. No a pokud jste dělali porce po šesti, takže jste to vydělili, ten celkový počet šesti a zbylo vám nebo zbylo vám? Utvořili jste 57 porcí a 5 knedlíků vám zbylo. No a je tady ještě utvořte další úkoly, no tak co kdyby ta porce opravdu měla 7 knedlíků, 8 knedlíků. A nebo se zeptejte ve školní jídelně, kolik uvaří knedlíků. No a po kolika máte, máte porce, tak to můžete vidět přímo tak, jak to je ve vaší školní jídelně.